Hezký den všem, kteří sledujete naše videa. Já vás vítám u dalšího pleteného speciálu, kde si budeme povídat samozřejmě o nových klubičkách, která přišla do našeho skladu, ale hlavním tématem na začátku budou mohérky a alpaky a budeme se bavit o tom, co je možné z nich plést, jak je možné tyhle příze využít. My jsme se na vás dnes připravili dvě. Já mám na sobě kabátek z mohéru Lux od firmy Lang Yarns. Je to takový jednoduchý kabátek, který se váže pomocí tady téhle vázačky na mašli, nemá žádné další zapínání. Jediný detail je tenhle cop na rukávech. Ten kabátek jsem pletla de facto podle popisu od Lang Yarns. Ten popis jsem si ale trošičku upravovala, aby víc vyhovoval mé postavě a také mé představě. No a tady moje kolegyně má na sobě kabátek, který je kombinovaný se suri alpakou. Na tenhle kabátek najdete návod tady na kanálu YouTube. Základem toho kabátku je příze Eco, o té bude dnes také řeč, a je doplněný právě tou seta suri alpakou, což je alpaka s hedvábím od firmy Lana Grossa, a ta příze dodává tomu kabátku objem. Kabátek je opět velmi jednoduchý, bez zapínání a dá se využít tak na spoustu kombinací. No a nebojte se, já se dneska moc převlékat nebudu, i když přece jenom jeden nápad mám. Přece jenom jsem si dovolila jeden převlek. Ten kabátek je natolik variabilní, že ho lze použít i třeba do společnosti, takže tady se nabízí velmi jednoduchá možnost, pokud byste třeba z práce šli na večeři s přáteli nebo do divadla, stačí si vzít do tašky jednoduché upletové šaty, které se vám nezmačkají, obléct je pod něj, doplnit ten outfit lodičkami a kabelkou a jste připraveni i na společenskou událost. Řekla jsem na úvod, že dnešním tématem budou mohérky a tenké alpaky a řekneme si, jaké jsou možnosti, jaké jsou varianty vlastně zpracování tady těch materiálů. Já tady před sebou v téhle krabici mám teď to, co máme aktuálně v nabídce. V současné chvíli nabízíme tenhle mohér s hedvábím od firmy Lana Grossa a potom vlastně přízy, která se jmenuje Lace, je to mohér také s hedvábím a je tenoučký, má návin 310 metrů na 25 gramů od firmy Lang Yarns. No a do těchto mohérků jsem zahrnula i tyhle dvě alpaky, to je příze Seta Suri od Lana Grossa, což je alpaka s hedvábím, a potom příze Zen od Lang Yarns, což je také alpaka, vlna a hedvábí. Tyhle všechny materiály se dají použít jak na samostatné pletení, tak i jako příplet. A já jsem si právě proto připravila tady pro vás nějaké vzorečky. Podíváme se nejdřív tady na tenhle vzorek, který je z příze Lace od Lang Yarns, a tady je krásně vidět, jak vlastně ten materiál vypadá, pokud bychom ho pletli konkrétně tady trojitě anebo úplně jednoduše. Takže takovýhle je rozdíl v té pletenině. Ono se to dá krásně střídat. Můžete na tom svetru použít jak to pletení z více vláken, tak pletení vlastně z jednoho vlákna. Podobný model je letos v katalogu Fatomano, který využívá tenhle efekt. A já se přiznám, že připravuji také videonávod na jeden svetřík, který má podobný nápad. Takže tohle je velice zajímavé a dá se to krásně využít. Určitě by byla z toho hezká třeba jednoduchá šála, jenom prostřídat vlastně pletení z dvou nebo tří vláken a z jednoho vlákna. Jinak ty mohérky, obzvlášť když obsahují hedvábí, tak se můžou po upletení a po vyprání nepatrně vytáhnout. Takže pokud nemáte s pletením mohérku zkušenost, je určitě skvělé si udělat vzoreček a ten si vyprat, abyste viděli, jak se vlastně ta pletenina chová v tom úpletu. A vždycky počítat s tím, že nepatrně z pravidla do délky se vám může ten váš úplet prodloužit. Ten zelený kabátek, který já mám na sobě a který jsem vám ukazovala v úvodu, tak
ten se ani nehnul. Já jsem si celkem vychytala velikost jehlic a tím, jak je platený vlastně stroj té příze, tak opravdu po vyprání zůstal stále stejný. Tady mám vlastně stejný vzoreček z alpaky, z té seta Sury alpaky od Lena Grossi. Tam už ta alpaka má takové jakoby chundelatější vlákno, takže už není ten rozdíl toho jednoduchého a trojitého pletení tak dobře vidět, jako to bylo v případě tohohle vzorečku od Lang Yarns z té příze Lace. Ale je to také možnost, také se to dá takhle použít. Jinak zpravidla na pletení tady těch přízí já používám jehlice, které mají velmi ostrou špičku. Jsou to třeba jehlice od Lang Yarns Adi Lace, protože ten mohérek se potom výborně nabírá právě tou ostřejší špičkou. Ty dřevěné jehlice, i když s nimi ráda pletu, tak tady na tyhle materiály mě osobně nevyhovují, ale neříkám, že je to pravidlo, může to mít každý úplně jinak. Jak jsem řekla na úvod, tak tady z těch materiálů se dá plést jak samostatně, tak i v různých kombinacích. A já tady mám ještě jeden vzoreček na ukázku, kde jsem si připravila různé kombinace materiálu. Měla jsem tuhle ručně barvenou přízi a k ní jsem postupně přidávala různá vlákna, takže ten vzoreček je barevně trošku odlišný. Tady nahoře to bylo jedno vlákno mohérku Lace od Lang Yarns, to je tahle šedá část. Tady v téhle části, která je trošku mírně zelenošedá, jsem přidávala tuhle seta Sury alpaku. Tady v téhle tmavé části jsem přidala tenhle mohérek s pajletkami, s flitříky. Ty flitříky tam nejsou důležité, ale já jsem prostě, když jsem dělala vzoreček, tak jsem neměla doma jiný materiál tmavý, který bych mohla přidat, tak abych vám ukázala ten rozdíl. Tady vlastně je základní to, že tenhle mohérek velice jemně dokresluje tu základní přízi. Tady už dochází trošku k tomu potlačení toho základního materiálu a tady je to potlačení té základní příze největší. Takže hodně záleží na tom, když se rozhodnete plést v kombinaci, jakou barvu si zvolíte. Jestli to bude příze, která je úplně vlastně lehce doplňková, která je prakticky stejná jako ten základ, což byla tahle, a nebo ten materiál doplníte přízí trošku výraznější, i když světlou, a budete chtít víc potlačit ten vzor. A nebo zvolíte materiál tmavý, který to základní vzorování potlačí úplně nejvíc. Tady jsem jenom pro ukázku použila ještě tuhle růžovou seta Sury. I to je možnost, že si zvolíte úplně kontrastní přízy a vytvoříte si takový jemňoučký melír. A tady ta poslední část, tam jsem přidávala dvě vlákna téhle seta Sury. Takže ten úplet je objemnější, ale v podstatě vizuálně vypadá stejně, jako když jsme pletli to vlákno jedno, vlastně nebo přidávali vlákno jedno, jenom tady v té části má ten úplet větší objem. Já třeba se přiznám, že nemám moc ráda na svetry ručně barvené příze. Mně prostě vadí to nestejné vzorování těch přízí. Já je vidím ideální třeba na šátky, různé plédy a podobně, ale na svetříky pro mě vlastně vhodné nejsou nebo nevidím je jako vhodné. Nemám opravdu ráda ten nepravidelný vzor. Takže pokud třeba pletu svetr z nějaké ručně barvené kvality, tak se naopak snažím vybrat mohérek tak, nebo alpaku tak, abych ten základní vzor co nejvíc potlačila. Takže to je vlastně moje volba. Ale zase, každý to máme jinak, každý k tomu přistupujeme jinak a tenhle vzoreček má sloužit především jako ukázka toho, jak můžou různé barvy ovlivnit tu základní strukturu. Jak vlastně ji potlačí nebo naopak vyzvednou, jako v tomhle prvním případě. Já tady na úvod měla ještě jeden svetřík, ten byl pletený vlastně v kombinaci s přízí Eko. Ta Eko vypadá takhle, když se podíváme v detailu, já vám ji za chviličku budu ukazovat, má efekt matu a lesku, ono to vystupuje trošku i tady v tom svetříku a tenhle svetřík jsem doplňovala dvěma vlákny téhle seta Sury alpaky.
Popis na tenhle návod najdete tady na YouTube, dám ho případně i pod video. Teď se díváte na přízi Eco, o které jsem se krátce zmínila před chviličkou. Je to materiál od firmy Lana Grossa, který já jsem použila tady na tom pleteném kabátku. Konkrétně tenhle odstín, který jsem doplňovala touhle přízí Setasuri, akorát že vlastně v odstínu ledově modrém. A my v současné chvíli nabízíme tuhle přízi v doprodeji, protože máme vlastně nabídce dva velké dodavatele, Lang Yarns a Lana Grossu, a obě ty firmy jedou své kolekce na jaro, léto, podzim, zima a tu nabídku obměňují. Ta nabídka je obměňována pravidelně každý rok, některé příze jsou vyrobeny třeba jenom na jednu, dvě sezóny, některé jsou v nabídce déle, to jsou většinou takové ty základní příze, jako jsou merina nebo mohérky, a potom vlastně u těch sezónních přízí je zahájen doprodej, kdy je možné si za vlastně výhodnou cenu koupit krásný materiál, takže rozhodně se ty materiály neprodávají, nedoprodávají z toho důvodu, že by byly nějaké špatné nebo nekvalitní, ale je to určitá forma outletu, stejně jako znáte outletové obchody, kde si třeba můžete nakoupit značkové zboží za výhodné ceny. Takže i tohle je vlastně taková varianta toho prodeje a doprodeje a my vlastně respektujeme tuhle doprodejovou cenu a nabízíme tyhle příze pravidelně našim zákaznicím. Tohle je novinka s takovým vánočním názvem Noel. Je to příze, která je od firmy Lang Yarns, směs merina vlny, merinovlny a polyamidu, recyklovaného polyamidu. A je to strašně heboučká, moc příjemná záležitost, která bude naprosto ideální na všechny svetříky na celoroční nošení. Třeba takový tenký svetřík, který si chcete vzít pod bundu, pod kabát, aniž by vám přidával objem při nošení. Já jsem si tady udělala vzoreček, ten vzoreček je opět vyrobený ze zeleného odstínu. Já už jsem vlastně v minulém videu říkala, že mám letos všechny vzorečky zelené, ale to není proto, že bych já si vybírala ty zelené příze, je to proto, že my dostáváme od výrobců vlastně vzorková klubička v předstihu pro každou sezónu, třeba už na podzim pro tu jarní a letní kolekci, a podle těch vzorkových klubiček my si potom samozřejmě ty příze vybíráme do nabídky. Takže si zpravidla uplatu malý vzoreček a podívám se, jak se mi líbí, jestli ten materiál bude vhodný pro místní trh nebo ne, protože někdy je to taky jiné, třeba jiné příze se prodávají na severu, jiné příze se prodávají tady u nás. No a vy se díváte teď na odstíny příze Noel, které máme aktuálně skladem. Jsou to krásné barvičky, které se dají určitě úžasně kombinovat i na různé vyplétané svetříky. Tohle je třeba taková klasická kombinace s tou žlutou, nebo můžeme kombinovat i tady s touhle zelenou. A samozřejmě vytvořit i kombinace, které nebudou úplně tak klasické, ale budou hezké a originální, jako je třeba tohle. Můžeme si prostě s těmi barvami různě hrát. Tady je krásná kombinace, pardon, těchto modrých odstínů, taková aqua, která vypadá taky krásně. Můžeme kombinovat třeba jenom dva odstíny, takhle v té světle zelené, nebo tady s touhle. Krásně vypadá i třeba tohle. Takže takhle nádherně se dají z té barevnice ty příze skládat k sobě a dají se vytvořit opravdu úžasné svetříky, úžasné kousky. Lang tady má vlastně velmi jednoduché modely z téhle příze, které jsou důkazem toho, co jsem říkala, že vlastně je to svetřík, který se dá vzít pod kabát, pod bundu i pod třeba jarní kabát a bude vypadat dobře a nebude přidávat objem. A z téhle příze bude vhodné určitě plést i třeba takovéhle plédy nebo šátky. I to bude moc, moc pěkné a moc příjemné. Opravdu krásná, příjemná záležitost. Co se týče jehlic, tam platí asi to samé, co u mohérku. Asi bych volila kovové jehlice
s nějakou ostřejší špičkou. Jinak tenhle svůj vzoreček já jsem pletla na jehlicích číslo 3. To rozmezí jehlic je 3 až 3,5. Zase je samozřejmě možné si tu velikost jehlic upravit podle svého stylu pletení. Teď vám představuji už léto v pravém slova smyslu. Je to příze s bavlnou, lnem a viskózou, která bude úžasná na všechny letní modely. Takže kdo má rád pletené letní tuniky, třeba plážové tuniky, různé kabátky nebo třeba i šaty, tak může sahnout tady po téhle přízi. Příze se jmenuje Mozaiko, je to kvalita od Lana Grossi a má takové zapudrované odstíny. Tady vidíte vlastně všechny dostupné barvy, které se vyrábí. Všechny máme v současné chvíli skladem a já jsem si tady dělala vzoreček jak jinak než v zelené. Letos se dodavatelé nějak vzácně shodli a je to odstín číslo 1. Jinak minule, když jsem ukazovala na videu odstín příze Secret Garden, tak druhý den byla ta barva vyprodaná, ale chtěla bych upozornit, že máme i jiné krásné odstíny. Nemusíte kupovat jenom to, co jsem si vybrala já. Určitě všechny ty barvy mají svoje kouzlo. Tahle příze je zajímavá tím, že má nestejnoměrnou strukturu v pleteníně. Ono je to vidět i tady na tom klubičku, když se podíváme v detailu, tak to vlákno je nestejně silné. A druhá zajímavost je ta, že se tady střídají takové pruhy, kde je tohle vzorování a pak pruhy hladké pleteniny, kde sem tam se může objevit nepatrná barevná nitka. To je tady vidět na téhle ryžné barvě, na tom ryžném odstínu. Ta příze tvoří degradé, když se podíváme na nějakém modely, degradé pruhování, takže když se podíváme na nějaké modely, tak je to krásně vidět. Tohle je třeba háčkovaná tunika plážová, takže i háčkování je tady z tohoto materiálu určitě vhodné. Tady máme pletené takové tunikošaty, které jsou krásně splývavé. Ta příze je příjemná, heboučka, takže v létě bude určitě velmi příjemná na tělo. Tohle je zrovna ten odstín, ze kterého jsem vám ukazovala vzoreček, barva číslo 1 a takový crop top svetřík. A tady máme třeba plet nebo šátek, který využívá vlnkový vzor, což je tady u těch materiálů dost obvyklá varianta vzoru, protože on vypadá v tom pruhování velmi dobře. Takže to je možné využití, které nemusíte plést jenom na šátek nebo na plet, ale dá se využít i třeba na svetříku. A ještě by tady někde měly být šaty, to jsou ony, krásné, dlouhé, splývavé šaty. Já ty pletené šaty úplně ráda nemám, protože ony se někdy vysedí, když si nezvolíte úplně ideální materiál nebo nepoužijete pod ně spodničku, ale tohle je takový splývavý model, kde si myslím, že i bych do těch šatů šla, protože tady by to riziko vysazení té pleteniny nemělo být tak velké. Teď jsem si pro vás připravila novinku v ponožkových přízích. Je to příze od firmy Lank Yarns a ty ponožkové příze budou celkem tři různé druhy. Tohle je první z nich, kterou jsme objednali. Mně se moc líbil ten nápad propojení té základní melírované části s těmi nepravidelnými pruhy v těch pestrých odstínech. Přijde mi to zajímavé v tom, že to není takovéto klasické pruhování. Jinak tyhle ponožkové příze od Langu já mám osobně moc ráda. Jsou velmi kvalitní, ty ponožky z nich vydrží hodně dlouho pěkné, přestože je peru, suším je v sušičce. Velmi kvalitní vlastně záležitost, takže ty ponožky můžete nosit léta. Takže tohle je nová kolekce ponožkových přízí, kde vidíte vlastně vzorky všech odstínů, které máme v nabídce. Poslední, co vám dnes chci ukázat, jsou tyhle dvě příze. Je to příze Cara a příze Bella. Nejsou to novinky sezóny, ty příze jsou v nabídce už nějakou dobu. Z Belly najdete modely v těch aktuálních letních
časopisech nebo jarně letních kolekcích od Lana Grossa, ale v minulosti tyhle materiály byly na modelech i kombinované. Jinak ta bela se dá využít úplně stejně jako mohérky, které jsme si na začátku ukazovali. I tady tohle je možné využít jako přípletovou přízi. Je tenoučká, krásná, hebká a složením je to bavlna, alpaka, nylon a vlna. Velmi příjemná záležitost, má takové trošku bukle, takže v tom úpletu je moc krásná. Krásný model kardiganu, takového ležérního, měla loni ve své kolekci Tanja Steinbach, která navrhuje pro Lana Grossu. A můžu dát odkaz na ten kardigan tady pod video, popis je volně ke stažení a jsou tam právě kombinované tyhle dva odstíny. Proto jsem si úmyslně ty barvy tady rozdělila tak, aby bylo vidět, že je opravdu možná ta kombinace. Dají se ta bela s tou karou krásně kombinovat, krásně využít vlastně v těch jednotlivých variantách. Třeba tyhle dvě k sobě nebo tady tyhle modré odstíny. Buď s tím světlejším nebo i s tím tmavším můžete kombinovat. Samozřejmě tady se nabízí kombinace i třeba téhle růžové nebo tady těhle pestřejších vlastně odstínů. Takže to je bela a kara. Jak jsem řekla, nejsou to novinky, ale jsou to velmi příjemné příze, které nejsou úplně letní, ale dají se využít na jarní úplety, na podzimní úplety, v podstatě klidně na celoroční nošení. Tak a jsme na úplném závěru našeho dnešního speciálu, kde jsme si povídali o mohercích, alpakách a ukazovali samozřejmě další příze, které doufám, že se vám líbily, že vás zaujmou a obohatí váš jarní a letní šatník. Mějte se krásně, krásné dny a příště zase naschledanou.